Check the mic and make sure it sound right, boys. Ahoj, zdravím tě na kanále Mad Pit Bike Team a rovnou tě vítám u nového videa. V dnešním videu si ukážeme, jak po domácku honovat válec, když ho máš v nějakým takovým relativně ještě slušném stavu a chtěl bys ho trošku jakoby vyspravit. Mám tady sebou jeden, teda, který jsem nechal opravit přímo v jedné firmě. Odkaz bude v popisku videa. A do budoucna řeším ještě věci, jako když je ten válec víc vydřený, a aby se mi tady zbytečně nehromadili a nemusel jsem je vyhazovat, tak přemýšlím, jak udělat výbrus a sehnat na to píst. Je to klasický pitbikeový motor, iX140. Teďka nechci kecat, ale mám pocit, že to je 56,5 mm vložka a vnější obvod té vložky je 60 mm. Bohužel se to nedá převrtat na 160, protože to by vlastně z té vložky nic nezbylo, protože to je 60-kovej průměr pístu. Takže to by se tam vůbec nevešlo v žádném případě. No a mám tady ještě druhý válec, který teda jako vyspravený není, ale není úplně v nejhorším stavu. A pořídil jsem si na Alze za 300 celých korun honovačku. Takže vyzkoušíme v domácích podmínkách vyhonovat válec a uvidíme, jestli to má vůbec smysl vyhodit 300, a to jsem vlastně nezmínil, anebo 230 korun za honování v jedné super firmě. Takže se můžeme pustit do našeho biznisu. Ještě teda, než se do toho pustíme, tak se koukneme, jak vypadá už udělaný válec. A podíváme se rovnou i na ten druhý, ale nejdřív teda se zkusíme detailně podívat na stěny. Není to úplně ideální, ale nemělo by to propouštět volej. Sice to nebude mít úplně ideální kompresy, bohužel teďka situace je taková, že v Česku se nedají sehnat skoro žádný válce na pitbajky. Tak a teďka se podíváme na ten druhý, ten teprve budeme honovat, tak ten je vidět, že ještě je úplně lesklej. Ale nemá žádný hloubkový vrypy, takže teoreticky bychom mohli mít dva záložní válce. Takže připravil jsem si krásně volejček, to bude jak babicovi dobroty tady normálně. Máme volejček, připravil jsem si nějak volejček, neříkám teda, že jsem profík v tomhle, dělám to teda poprvý. Včera jsem akorát koukal na internet, jak by se to správně mělo dělat a absolutně se tomu nedokážu ani přiblížit. Ale 100% potřebuji spoustu vole. Nejdřív si krásně vezmu celý válec. Tak, což budu muset dělat postupně, když to tam budu brousit. Tak. Přejedu si kameny, hezký od vole, ať je mám. A jdeme na to. Co to dělá, čeveče? Co to dělá? A to jako docela hezky to dělá, mi přijde.
Honování máme za sebou a teď se podíváme na ten náš výsledek, na který jsem sám byl zvědavej a nedokázal jsem si ani představit, jak by to asi mohlo vypadat. Takže takhle, když se koukneme, je udělané honování přímo, jak má být, podle regulí, přímo od firmy, která se tím zabývá. A tady máme honování pomocí přípravku z Alzy. Není to teda reklama, jakože bych tady chtěl propagovat Alzu nebo něco, ale chtěl jsem to sám zkusit, abych viděl, jaký to je. Jenom je teda blbý to, že vlastně nemáte šanci zjistit, kdy jakoby toho honování jako dost, anebo ne. Protože vlastně, když je ten válec jako nějakým způsobem poškozený, jako třeba tady v tomhle případě, to bude vidět zase tady na tom záběru, když se koukneme tady. Tyhle, oni nejsou jakoby úplně cítit ty vripy, ale jsou tam prostě. A tím honováním se jich můžeme jako zbavit. Jenže když to budete dělat jakoby moc, tak už vám pak zase nebudou správně fungovat jako kroužky na pístu a může vám to stejně brát volej. Takže je lepší tam udělat podle mě jenom jakože za mě laicky, jenom zkušeně, neskušeně teda, něco. A buď to bude fungovat, nebo to fungovat nebude a budeme vědět, že to nefungovalo. Prostě nějakým směrem to zkusit. Ale fakt jsem překvapený, že to netrvalo ani dlouho. Přijde mi to jako docela skvělý výsledek, jako takhle, když na to koukám. Takže jsme na závěru videa a nesmíme zapomenout na sociální sítě, kde nás můžete najít. Máme Instagram mat_pitbike_team, Facebook mat_pitbike_team a taky webovou stránku matpitbiketeam.cz. Všude nás sledujte, ať vám už nic neuteče. Check the mic and make sure it sound right, boys.